Torčus přátelé, vítám vás u mé reakce na snímek The New Mutants, Noví mutanti. Film, který dorazí do našich kin už letos v dubnu, za 4 měsíce. Je to neuvěřitelný, protože pokud náhodou nevíte, tak tenhle film měl obrovský porodní potíže. Josh Boone, režisér tohoto snímku, nám původně tenhle film chtěl nadělit už 3 roky nazpět, i když spíš to bude 2,5 roku nazpět. V té době teda ještě patřil tenhle snímek studiu Fox, jak jistě víte, pak došlo k té akvizici, tehdy byly i ty komplikace s Dark Phoenix, s tou produkcí a tak dále. Nicméně teď ta značka, ten film, spadl pod Disneyho. No a Disney s tím údajně nebylo nějak spokojeno, přišly tam nějaké jako škrty, odsuny, přetáčení, reakce, které nebyly úplně jako naplněny. Zkrátka dobře to vypadalo, že se tohoto filmu, pokud někdy dočkáme, tak pravděpodobně někde, že to bude odklizeno na streamovací službě. Světe div se, jako blesk z čistého nebe nám Josh Boone na Twitteru oznámil, že se opravdu dočkáme, že ten film bude jeho původní vizí a že tam opravdu došlo sice k nějakým přetáčkám, ale pořád půjde o ten film, který od začátku chtěl natočit. S X-Meny by to nemělo mít vůbec nic společného, i přestože Noví mutanti vychází z komiksových řad, které jsou samozřejmě spin-offem, vedlejšími příběhy právě od X-Menů. Nicméně tohle má být nějaká samostatná věc, která údajně nemá ani R-kový rating. Takže i přestože jde o hororovější komiksovku, kde teda máme hlavní roli partičku puberťáků, teenagerů, dětí, kteří jsou v tom ústavu, kde teda musí se nějak popasovat se svými schopnostmi, které ale nejsou nutně takový, že díky tomu zachráníte svět, ale naopak, že ten svět můžete zničit, se nemáme těšit na R-kový rating a mělo by to být normálně přístupný úplně všem. Jsem fakt zvědav, jak se ten film za tu dobu proměnil, protože 3 roky jsou ohromně dlouhá doba a opravdu mě zajímá, jestli ten vliv toho Disneyho v téhle nové ukázce půjde vidět. Pokud jste mě sledovali 3 roky nazpět, kdy jsem vlastně s těmi trailery, s těmi reakcemi vůbec začínal, myslím, že zrovna Noví mutanti byli jedni z těch prvních, který jsem tehdy dělal, tak určitě víte nebo si pamatujete, že jsem fakticky byl hrozně moc natěšen, protože tehdy byl Logan, tehdy byl Deadpool a hrozně jako to vypadalo, že ty komiksy půjdou prostě svýma vlastníma cestama, trochu budou si hrát s těmi žánry. Jenže od té doby, pokud nepočítáme Jokera, se toho příliš moc nezměnilo a ty komiksy prostě si pořád drží ten svůj rajon. Takže proto jsem na tenhle film mnohem víc vydav, než na cokoliv, co letos v komiksovém odvětví uvidíme, a doufám, že tam pronikne nějaká svěžest, něco prostě originálního, něco fajnového, něco sexy, něco, co bude naprosto unikátního. Pojďme si pustit ukázku a pak si o tom povíme něco víc. What's the last thing you remember, Danny? He said we had to run. Okay. Tady někdo přitlačil na rozpočtu. The reason you survived is because you're a very uncommon girl. You're not alone. Not anymore. Do you know what mutants are? Would anyone like to share their first time? Rain? I was 13. I thought it was a dream. I just lost control. Sam? I started panicking. People got hurt. Roberto? My girlfriend had a burn hair. Ileana? I killed 8 Magic. Men, one by one. Yes, nechali původní song. This isn't a hospital, it's a cage. To zase budou strajky. It's important we find out your power so we can help you get better. I saw something. No vůbec to nevypadá komiksovka, to je extra dobře. Okay. This place takes your greatest fear and makes you live through it until it kills you. Who's there? We can get out of this together. Oh, oh, hezky. Viděli jste ten mečík? Tady prostě někdo chce udělat komiksovým nadšencům radost. OK. To jsem se předběhl s tím. Fuha. Vypadá to mnohem nabušeněji než ta předchozí ukázka. Nechci říkat, že se tam ztratilo to DNA té hororovosti, toho dramatu, toho psychologičtějšího snímku, ale fakt z toho cítím, že pokud teda Disney do toho hrabal, tak do toho hrabal minimálně rozpočtem a tím, že jim dali víc peněz, aby nějakým způsobem ten Fox to mohl vyšperkovat k jejich dokonalosti. Ten film najednou působí trošku víc mainstreamověji, ale pořád tam cítím kořeny té původní vize a opravdu mám pocit, že se úplně ten origin toho filmu jako nevytratí. Líbí se mi strašně moc, že to vypadá televizně. Já vím, že spoustu z vás bude říkat, ty zajímavé, že jako za blbostí, však jako televizně znamená, že to vypadá levněji. No, jako pro někoho možná, ale mně se prostě líbí, že to tady není hnaný právě do té 3Ačkové produkce, ale že opravdu z toho cítíte, že to bude víc takový divadelní. Alespoň to na mě působí, že to daleko víc bude o těch postavách, daleko víc se budou snažit právě vyvolávat nějaké emoce, nějaký vněmy, místo toho, aby nás úplně jako drtili tím extrémním vizuálem a těma atrakcemi, které tam budou. Těch tam bude samozřejmě spousta, požehnaně, ale pořád to má takový ten komornější look, i přes to, co jsem tady řekl, což je hrozně fajn a doufám, že to v tom výsledném filmu bude mnohem víc, než ta ukázka naznačuje. Fakt to doufám. Ohledně těch postav teď těžko soudit, jestli samozřejmě oni prošli nějakou změnou, jestli tam teda budou zachovaný ty X-menovský kořeny, jestli prostě s Ari udělají Wolf's Bane, jestli ji takhle přímo pojmenují, si z Jonathana udělají Sunspota a podobně. To všechno jsou otázky, na které pravděpodobně nedostaneme odpověď, alespoň dokud teda neuvidíme výsledný film v kině, ale musím říct, že jednotlivý postavy, charaktery se přece neříká, to je od anglického slova, tak doufám, že všechny tady ty postavy budou fajn, že si je oblíbím a že mě prostě potěší. Včetně samozřejmě Magic, která strašně dlouhou dobu čekala, aby se na filmovém plátně objevila a jsem fakt strašně rád, že teď tady bude. Jsem na to fakt strašně moc rád. Pokud se nepletu, měli jsme tam náznak i toho hlavního záporáka, toho medvěda, což ano, zní divně, ale opravdu tady by měl být hlavním záporákem medvěd. Pokud jste náhodou nečetli komiksy ohledně New Mutants, tak se fakt máte na co těšit, protože to bude totální bizár. Trošku to připomíná atmosférou nějaký American Horror Story, což nutně si myslím, že není na škodu, protože že American Horror Story, dobře, teď už v dnešní době asi tolik netáhne, ale vím, že minimálně první řady byly jako obrovským kultem a i já tehdy jsem byl do toho naplno ponořen, pak už to trochu vyčpělo. Každopádně se mi hodně páčí, že tam vytahují z různých takových hororových propriet to svoje. Není to úplně překombinovaný, sem tam je nějaký digitální trik, posouvání nějakých stěn, klasický lekačky, ale takový i creepy zvukový efekty, který prostě dohromady tvoří docela jako hezký mix. Musím říct, že mi to vůbec jako nesklamalo, vůbec jsem si neřekl po téhle druhé ukázce, když nevím, jestli tu první můžeme úplně počítat, ale řekl bych, že ano, že najednou to prostě úplně ztratilo můj zájem a tak dále. Pořád je to jeden z těch očekávaných filmů letošního roku a pořád doufám, že to ve výsledku bude velká pecka, protože pokud tohle uspěje, což samozřejmě se nemusí nutně stát, tak budou ti tvůrci dál a dál experimentovat, stejně jako u Jokera, stejně jako u Logana, Deadpoola a tak dále. Takže bych byl fakt vděčný za to, kdyby ten film se povedl. Tím, že právě takové unikátnější, tím, že si najde cestu trošku k jiným lidem. Věřím, že na tenhle film půjdou ne úplně komiksoví fanoušci, ale spíš hororoví fanoušci. Teď je otázkou, jestli ten horor sám o sobě tam bude dostatečně atraktivní pro tady ty hororoví fanoušky a jestli to pro ně nebude, jak to říct, no tak jako suchý, snad ne. Ale jo, já jsem prostě z toho fakt jako potěšen. Mně se to prostě líbí a jsem úplně OK. No, tak jo, víc tomu asi nemám co říct, těžko soudit úplně, kde oni budou brát inspirace z těch komiksů, protože předpokládám, že celý film bude o tom, že opravdu každý z nich bude zjišťovat teda ty svoje schopnosti, bude se snažit nějak ovládat, u toho se nezabít a nezabít někoho dalšího a utíct samozřejmě z toho celého Arkamu, tady z toho, není to samozřejmě Arkam, neberte mě za slovo, z tohoto ústavu. Takže to bude podle mě docela fajn, bude to takový trošku svěží oproti nějakým zachraňováním světů a civilizací a tak dále. Bude prostě fajn po dlouhé době jít na komiksový film, kde půjde převážně o charaktery, který se budou snažit jenom přežít. Což je podle mě hrozně super. Dejte mi vědět, co vy a New Mutants, dejte mi vědět, co vy a Noví mutanti, jak se vám to líbí, co říkáte na novou ukázku, jestli cítíte nějaké změny, popřípadě jestli dřív vás to zajímalo o trošku víc. Jestli jste na tenhle film zapomněli, popřípadě jestli naopak pořád ty 3 roky jste trpělivě čekali a doufali, že se tohoto momentu, tého dubnové premiéry dočkáte. Nemusíte se ptát, jestli bude recenze, ta určitě bude v tom dubnu, pokud teda film dorazí do kin, ale pevně doufám a věřím, že ano. A pokud vyjde ještě nějaká ukázka, tak už nečekejte reakci, protože jsem viděl jako všechno, jsem nalákaný a víc nepotřebuji vidět a nepotřebuji si vlastně už ani nic prozradit. Tak jo, ode mě to všechno, já vám moc děkuji za vaši pozornost, pokud chcete, naštívte dole všechny moje nějaké odkazy, profily, whatever, je to čistě na vás. Samozřejmě budu rád, když mi napíšete svůj názor, svůj koment, že budete sdílet tohle video, dáte palec nahoru, dáte odběr Hlavně ho potvrďte dvakrát, zvoneček, protože spousta z vás pořád neví, že tam ty notifikace vám utíkají. A ode mě tedy vše. Mějte se parádně a uvidíme se někdy příště. Čau.